vyzeral a tak jsem tam trošku... Trošku jsem tam zkusil věci, z kterých možná... Možná jako kolikrát člověk nevěděl, co se děje. A to vám právě chci vysvětlit. Je tam metronom. A abyste s tím metronomem byli kámoši, tak se musíte naučit s ním hrát tak, že on je váš kámoš. Jo? Metronom musí být kamarád, nesmí to být nepřítel. Dost často se stane, že člověk s kapelou zkouší bez metronomu a pak jdete třeba s kapelou nahrát nahrávku nebo si jenom nahrajete zkoušku a najednou zjistíte, že to jako nějakým způsobem nefunguje. A je to většinou kvůli tomu, že většina lidí refrén zrychlí, protože se blíží jakoby ta velká věc, že jo, refrén, hurá, zrychlíme všichni, paráda. Přijde sloka, která je zase třeba potichu, nebo je tiší, takže zase zpomalíme, že jo, všichni je to potichu, jasně. A celý to kvůli tomu nešlape. To znamená, že je dobrý mít zmáklý metronom tak, abyste se uměli jakoby v té muzice orientovat a hejbat úplně přirozeně, i když tam ten metronom je. A já jsem jakoby s ním taky z začátku strašně bojoval, ale měl jsem ho rád. A pak jsem zjistil, že existují lidi, kteří s metronomem hrajou a zní jim to úplně super. A zní to vlastně i tak, jako kdyby tam ten metronom vůbec nebyl, že vlastně je to živý a nevytratí se z toho to srdce, ten život jakoby, a ten tep té muziky. A začal jsem zjišťovat, jak je to možný, že ty lidi to takhle mají. A přišel jsem na to, nebo díky rozhovorům, který jsem si mohl vymačet, nebo sledoval jsem jejich workshopy, nebo jejich moudra někde, o kterých se podělili. A že existuje hrozně moc přístupů k tomu, jak se s metronomem naučit hrát a jak se s ním naučit fungovat. A jeden z nich je, že zkoušíte s metronomem hrát, ale zároveň ho neposlouchat. Což je, sice jako zní to trošku divně, ale samozřejmě nejdřív musí mít člověk zkušenost, jakoby, že se naučí hrát přesně na metronom, tak, aby ho neslyšel, jak všichni říkají, že když metronom neslyšíš, tak to znamená, že hraješ přesně na něj, pokud ho teda máš zapnutý, že jo, se musíš vždycky přesvědčit. A když si to podaří tak, že ho fakt neslyšíš, tak hraješ přesně na něj. A když se ti tohle podaří, tak potom s tím metronomem zkoušíš i další věci. Nezůstaneš jenom u toho, že si prostě hraješ, spokojíš se s tím, že ho prostě neslyšíš a že jsi přesně na něm a že to je super. Další jako model je pustit se do odvážnějších akcí. To znamená kombinovaný breaky, osminy, šestnáctky, trioly, sextoly, kombinovaný groovy, přechody do různých metrů, jakoby z osminového hraní do triolového a zase zpátky. A tyhle ty věci strašně pomáhají, strašně moc. Já jsem to v poslední době docela hrotil a cvičil jsem to prostě, jak to šlo. A zjistil jsem, že mi to opravdu potom pomohlo, protože když jsme potom ve studiu točili naši poslední desku, tak jsem zjistil, že už ten metronom vlastně vůbec jako neposlouchám, ale přitom na něm jsem. A nejsem na něm furt, že třeba v refrénu trošku to potáhnu dopředu a pak se zase na něj vrátím tak přirozeně, jak to má být. Protože je muzika, která musí být přesná, strojově, a je muzika, která nemusí, která je dobrá, když dejchá. A podle mě většina muziky, i tý strojově přesný, funguje daleko líp, když dejchá. Když není úplně strojově přesná. Třeba moje nejoblíbenější desky, které formovaly jakoby můj směr a vůbec jako můj hudební vkus, žádná z nich nebyla nahraná s metronomem. Ať je to první deska Rage Against the Machine, že znáte. A nebo Blood Sugar Sex Magik od Red Hotu. Erika Badu Live, prostě to jsou věci, v kterých metronom není a ta muzika se hejbe. Strašně se hejbe, zrychluje, zpomaluje, ale funguje, strašně dejchá. No. Takže já vám teďka ukážu trošku, co jsem dělal. První věc, co vám ukážu, je kombinace rytmů osminových
a trailových. Ten feel je 16-nový. Ale když si do toho zahrajou ty triole, ten triolový beat, tak se to sice jakoby možná s tou basou chvíli mlátí. A zase díky tomu získá úplně nový vibe. A ten vibe, když získáte jakoby zkušenost s ním a získáte ho sem dovnitř, jakoby začne to cítit, tak vám to strašně pomůže právě v tom 16-novém nebo v tom 8-novém beatu, který potom díky tomu šlape mnohem líp, protože už to není jenom o tom, že umím do osminového beatu zahrát osminový beat. Ale umím tam zahrát i spoustu jiných věcí. A tyhle ty zkušenosti právě strašně pomáhají. A je to o tom, že ve finále se svojí kapelou takovýhle divočiny na koncertě nikdy dělat nebudu. Jo? Maximálně, když budu mít solo, nebo když tam bude nějaká pasáž, že ty si to bude hodit. A do normální písničky se nikdy nelesnu. Proč? Protože se to prostě nehodí. A budu hrát úplně obyčejný boom track beat. Ale v tom beatu, uvnitř něho, mám osminy, šestnáctky, trioly, kvintoly, sextoly, cokoliv. To znamená, že vím, co se uprostřed toho všeho děje. A tohle strašně pomáhá. Tohle z toho jakoby hrozně funguje. A další věc, kterou jsem dělal, jsou breaky. Jo? Teď jsme se bavili o groovu, teď jsou breaky. Že jo? Samozřejmě největší problém bubeníků, když začne hrát, nebo když hrajou třeba nějakou dobu, co tam mám hrát za break. Z mých žáků se mi jako hodně často zeptá, vlastně, no, žádný, co tam mám hrát za break. Já říkám, však nevím, jako, jak to mám vědět. Já ti jako ukážu nějaké cvičení, které k tomu vedou, ale dál už si to musíš nastavit sám. Prostě. Musíš využít ty zkušenosti nebo ty vědomosti, které máš a dát to tam. Ale přišel jsem na to, že i tomu jde pomoct. To vám ukážu v druhé části tohoto semináře, ale teď vám ukážu ty breaky, jo? Jako já si to třeba jenom pustím, tuhle tu muziku, s tím metronomem samozřejmě, a zkouším do toho různý typy breaků. Zase osminový, šestnáctkový, sextolový, triolový, nebo synkopický breaky. Kombinuju třeba synkopický šestnáctky se synkopickýma sextolama. A snažím se jakoby furt nestratit puls té hudby, ale zároveň být co nejvíc s tou muzikou. Takže teď vám předvedu ty věci, co se dělí. Kombinace breaků.